Prosím tě, promiň, než začneme, já si ještě dám kafe, protože jsem dneska úplně mrtvá. Já jsem na to skoro nespala, cítím každý klub v těle. Blbě se mi dejchá. A napadlo mě, nemůže to být to revma? Míšo, prosím tě, revma měla moje babička. A upřímně, takhle stará, ty rozhodně nejseš. Takže děkuju, teda. Revma to nemůže být. A hlavně jako revma postihuje pouze klouby. Fakt? Tak proč bys byla unavená? Právě jsme vyslovili několik mýtů o revmatu. Podívejte se na naše druhé video a zjistíte, v čem jsme se mýlili. Dnešním hostem je pan doktor Šimon Tichý z Revmatologického ústavu v Praze. Dobrý den, pane doktore. Já bych se vás chtěla zeptat vlastně obecně, když se řekne revma, co to vlastně je? Co je revmatické onemocnění? Tak my ten výraz revma nemáme úplně tak moc rádi, protože to pro nás nemá úplně moc praktický význam, ale vesměs, když se řekne revmatické onemocnění, tak to jsou, je to taková formule chronická zánětlivá autoimunitní onemocnění. Znamená to to, že když se řekne autoimunitní, tak je to onemocnění, které způsobuje to, že imunitní buňky vlastního těla útočí na vlastní tělo z nějakého důvodu. Tím pádem tam probíhá ten zánětlivý proces, který je třeba podobný tomu, jako když tělo bojuje s nějakou třeba virovou infekcí. A probíhá to chronicky, to znamená, že to jsou pacienti, kteří prostě jsou jednou diagnostikovaní, bohužel už se ta nemoc většinou nedá vyléčit, musí být dlouhodobě sledovaní a léčení. A takhle s tím onemocněním potom bojujeme. Co se týče těch nemocí, tak těch jednotek je ne úplně tolik, jako třeba v ostatních oborech. Máme takových nějakých třeba 20 základních diagnóz, jednou z nejčastějších je právě třeba reumatoidní artritida nebo Bechterova nemoc nebo systémová sklerodermie, když to je jednou z těch vzácnějších. Ale celkově těch nemocí je třeba kolem 200. To je poměrně hodně onemocnění a všechny se teda u nás vyskytují. Všechny, téměř všechny, některé víc, některé méně. Samozřejmě velká část jsou celkem vzácné, nebo celá ten reumatologický obor se zabývá diagnózami, které jsou poměrně vzácné, takže některé jsou vzácnější, některé. Já jsem to slovo revma vlastně použila úmyslně, protože to je vlastně něco, co v té populaci většinou zazní. A zazní ve spojitosti, revma postihuje převážně starší lidi a projevuje se nejčastěji bolesti kolene. Jak bychom tento mýtus mohli vyvrátit? Koho nejčastěji postihuje, jakou věkovou kategorii? Tak ten mýtus asi vychází z toho, že většina lidí, když si vzpomne nějaký bolestivý kloub, tak asi se jim představí jejich babička, která je postižená, ale většinou jenom prostou artrózou, což je takové nemocní, které sice patří do našeho oboru, ale není to úplně ta typická nemoc v tom, že není autoimunitní. Ty naše revmatické choroby postihují naopak spíše mladší pacienty, nebo říkáme tomu pacienty v produktivním věku. Třeba u revmatoidní artritidy se udávalo, že ten věk je kolem 50-60 let, ale to je jedna z těch pozdějších diagnóz. Máme diagnózy třeba jako systémový lupus, který je právě typický v tom, že postihuje ženy ve věku nějakých 15-40 let nejčastěji. Třeba další naše známá nemoc Bechterova choroba, tak to je taky typicky nemoc mladých mužů. V minulosti se tradovalo, že je to nemoc v podstatě mužů odcházejících na vojnu, že kvůli tomu nemohli na vojnu, protože jim byla stanovená diagnóza Bechterovy choroby. Takže ti naši pacienti, když tam samozřejmě jsou choroby, které jsou diagnostikované v pozdějším věku, tak je tam velká část pacientů, která onemocní třeba během v nějakých 20, 30, 40 letech. Už jsme teda zmínili některé ta onemocnění. Můžeme se podívat, jak jsou na tom spočty, kolik lidí toto onemocnění postihuje? Já jsem si tady vybral takový průřez s těmi našimi diagnózami. Ta naše nejčastější diagnóza je právě reumatoidní artritida. Tam se odhaduje, že postihuje v našich geografických oblastech zhruba 1% populace, takže to vychází na nějakých 100 000 pacientů. Co se týče další té známé choroby, Bechterovy choroby, tam se odhaduje, že je to kolem 0,5% populace, což vychází na nějakých 50 000 pacientů. A pak máme už takové méně známé diagnózy, systémový lupus bychom mohli odhadnout, že se vyskytuje nějakých 10 tisíc a potom ty nejméně známé a v podstatě vzácné diagnózy, jako třeba systémová sklerodermie, tak tady máme jenom nějakých 15 až 20 tisíc pacientů. Ale samozřejmě tyhle počty jsou všechno trošku hrubé odhady, protože díky tomu, jak je to vzácná diagnóza, tak a probíhá dlouhodobě chronicky, má takové plíživé příznaky, tak si můžeme být jistí, že tam jsou určitě nějaké velké části pacientů, které nejsou bez správné nebo nemají tu správnou diagnózu ještě stanovenou. Takže tohle jsou opravdu takové odhady, ale a můžeme si u těch nemocí říct, koho třeba častěji postihují, určitě, zda vlastně ženy nebo muže? Určitě můžeme.
Co se týče té revmatoidní artritidy, tak tam se typicky udává, že postihuje asi 2 až 3x častěji ženy. Úplně naopak je to u Bechtěrovy choroby, která zase asi 3x častěji postihuje muže, ale není to tak úplně vždycky, tam ještě záleží na tom, jaká je forma onemocnění. My teďka nově popisujeme takzvanou neradiografickou formu, což je forma, která nemá ty typické změny, které popisujeme na páteři. A tam se ukazuje, že je tam ten podíl mužů a žen o něco vyrovnanější. Potom diagnóza systémový lupus, tak to je úplně typicky doménou žen, tam je to až třeba 9x-10x častěji u žen než u mužů. U těch ostatních diagnóz už se to potom trošku smívá ty rozdíly. Co se týče průběhu onemocnění, dá se třeba říct, že u mužů je ten průběh závažnější nebo naopak u žen? Ono to souvisí trošku i s tím, u koho se ty diagnózy vyskytují, a většinou, nebo nejspíš jeden z těch důvodů, který se uvažuje, proč to tak je, je nějaká ta hormonální nebo hormonální rozdíly a třeba vliv menstruace, vliv těhotenství. Ono obecně to těhotenství má nějaký vždycky vliv na tu chorobu nebo u většiny těch nemocí. Třeba u toho systémového lupusu, to znamená, když ta žena otěhotní, tak se většinou dá očekávat, že se ten průběh náhle zhorší toho onemocnění. Naopak třeba u revmatoidní artritidy potom ten průběh je o něco lepší až do té doby, než žena porodí a přestane kojit. U té Bechtěrovy choroby, jak už jsem říkal, že je tam ten nepoměr toho, jak v podstatě rychle, nebo ta podstata toho, že vidíme změny na rentgenu, protože to onemocnění typicky postihuje páteř, a u těch opravdu těžce postižených pacientů vidíme, že v podstatě zrůstají ty obratle, je z toho taková jedna dlouhá, říká se tomu bambusová tyč. Tak to je typicky častější u mužů a naopak se zdá, že u žen ten průběh není tak rychlý, že nemají tyhle změny tak často, takže nejspíš jsou na tom ženy s touhle chorobou o něco líp než muži, ale u těch ostatních diagnóz myslím, že už takové rozdíly úplně nejsou. A když se ještě malinko zastavím u těch hormonálních změn, převážně třeba v tom těhotenství, je to běžné nebo časté, že vzplanutí nemoci nebo vlastně vznik toho onemocnění se uděje vlastně v době toho těhotenství nebo po tom porodu? Nejčastější je to určitě u té diagnózy systémového lupusu. To je prostě taková naše diagnóza, která s tím s největší pravděpodobností souvisí nějakým způsobem. Ještě úplně si nemůžeme být jistí, jakým. U těch ostatních chorob tomu tak asi úplně není, že by to vyloženě vzniklo v té době těhotenství. Takže nejspíš hlavně ten lupus. Možná bych zastavila u té revmatoidní artritidy. Tam máme vlastně největší počet nemocných v České republice, těch 10 odhadem, těch 100 tisíc. Jak vlastně ta revmatoidní artritida, jak se vyskytuje jako geograficky? U nás je tenhle ten počet. Jak jsme na tom prostě v jiných zemích? Já jsem tady k tomu připravil takovou mapku, kterou jsem si vypůjčil z jedné nedávno vydané publikace. Co se týče Evropy, tak tam se typicky udává, že ta nemoc je nejčastější hlavně ve Skandinávii, tady by možná ještě ty odstíny mohly být trošku tmavší. Velký výskyt je třeba také v Británii. A obecně je tam takový gradient, který trošku ustupuje, čím dál na jich jdeme. Třeba v zemích jako Itálie nebo Řecko, tak tam jsou ty počty udávány opravdu třeba 5x-10x jako méně často, než tady v těch našich lokalitách. Kdybychom tam měli podobně častá, jako třeba u nás nebo ve vedlejším Německu, je ta nemoc třeba v Severní Americe, ale kdybychom tam měli mapu celého světa, bychom si všimli, že třeba v rovníkové Africe nebo v Polynésii se typicky udává, že ta nemoc je opravdu velice vzácná nebo daleko vzácnější než v našich lokalitách, což je taková otázka, jednak čím to je. To byla právě moje další otázka. Jako, co může, co je tou příčinou, jako logicky mi vyplývá, že by to byl vliv vlastně toho vnějšího prostředí, toho počasí, je to jedna z těch teorií, třeba se uvažuje o tom, jestli vitamin D, který souvisí s tím, jak dlouho člověk přes den je na sluníčku nebo na slunečním záření, že ten vitamin D třeba nějakým způsobem ovlivňuje ten imunitní systém, samozřejmě to prostředí, jak se stravujeme, je to těžko říct. Jsou na to nějaké teorie, ale myslím si, že to ještě bude chvilku trvat, než na to určitě si s toho přijdeme. A kdyby se vlastně na tohle přišlo, myslíte si, že by to pomohlo vlastně v léčbě těch onemocnění? To je těžko říct. V prevenci si myslím, že každý může udělat už pro sebe docela hodně,
a to je, že nebude kouřit, protože to je asi nejznámější faktor z prostředí, který můžeme téměř s jistotou říct, že třeba třikrát alespoň zvyšuje riziko reumatoidní artritidy. A když už nějaké to reumatické nosní ten pacient má, tak určitě zhoršuje průběh. Takže minimálně tohle je jedna z věcí, kterou pro sebe všichni můžeme udělat. Autoimunitní nemoci se často pojí vlastně s tím životním stylem, který teď jako prožíváme. Žijeme ve stresu, v hektice. Znamená to tedy, že ta reumatické nemoci nebyly dříve historicky? Některé z nich určitě byly. Máme proto docela konkrétní důkazy. Třeba u Bechtěrovy nemoci byly provedeny, nalezeny antropologické v podstatě nálezy nebo například nějaké mumie z známých faraonů z Egypta, kde když se potom provede to naše vyšetření, které bychom dělali pacientům dnes, to znamená normální rentgenové vyšetření, tak tam vidíme ty typické změny na báteři. Ale jsou tam i nějaké genetické podklady, které z těch nálezů můžeme také zjišťovat. Že v podstatě víme, že třeba tady ten typický člověk, který tam zmumifikovaný, tak měl tady tu genetickou odchylku, takže opravdu z největší pravděpodobností už tu nemoc měl před těmi několika tisíci lety. Je to trošku větší otázka, co se týče reumatoidní artritidy, je to taková diskuze, vzhledem tomu, že nemáme úplně nějaké prameny, které by se datovaly do dávné doby. Ta nemoc byla popsána někdy v roce 1800 poprvé, předtím nemáme úplně žádné konkrétní důkazy, že by tady ta nemoc byla. Ani z těch antropologických nálezů tam nejsou úplně tak typické změny, když některé byly popsány, ale je to vždycky trošku s otázkou z nějakých starších literárních pramenů. Zase jsou nějaké možné popisy, třeba už od Hippokrata, tam to vypadá, že by mohl popisovat podobnou nemoc, ale prostě není to úplně jasná věc, hlavně kvůli tomu, že nemáme ty jasné nálezy třeba nějakých kosterních pozůstatků, kde by byly ty typické změny. Ale naopak třeba v Severní Americe jsou některá naleziště těch domorodých kmenů, kde právě na těch kosterních pozůstatcích jsou ty nálezy docela typické. Takže je taková úvaha, že je to nemoc, která se třeba nějakým způsobem dostala z toho nového světa, tady sem do Evropy. Ale myslím si, že to není úplně ještě jasná věc, protože znamenalo by to třeba, že se přivlekl nějaký virus nebo nějaká potravina nebo nějaký prostě návyk, nebo třeba právě tabák a kouření, který by tu nemoc udělal častější, ale myslím si, že to nemůžeme úplně s jistotou říct, takže tady v Evropě máme některé nálezy, které by proto mohly svědčit. A takovými, nebo na co se díváme nejčastěji do té historie, tak jsou třeba právě obrazy. Je tím typická, nebo je na to množství studií, že takzvaná vlámská škola, což jsou, je to skupina malířů. Tady tenhle první tam zrovna není, tady to je portrét mladíka od Sandra Botticelliho, který se zvažuje, že by mohl tím tvarem té ruky připomínat reumatoidní artritidu, ale potom na těch dalších obrazech jsou ty, že v tom období renesance už se ti autoři trošku snažili co nejvíc reálně popisovat nebo zobrazovat ty svoje modely, tak vidíme na některých obrazech třeba takové typické změny, že tam je trošku ta ruka ztrácí to osvalení, je taková pokleslá, my tomu říkáme, že je luxovaná tady v tom zápěstním kloubu, tak to by možná mohla být známka toho, že tam probíhala ta reumatoidní artritida. Tady třeba na obraze Jakuba Jordánce vidíme trošku takové naznačené artritické změny nebo otoky kloubů, které jsou typické pro reumatoidní artritidu. Takže tohle by mohly být známky z historie, že ta nemoc tam opravdu už byla. Takže asi to není něco, co jsme si přivodili minimálně v nějaké recentní době. No. A když teda se zůstanu stále v té naší době, přibývá vlastně reumatoidní artritidy? Počet vlastně pacientů zvyšuje? Ten počet pacientů se určitě zvyšuje. Je to z velké míry dané tím, že máme prostě lepší zdravotní péči a dožíváme se delšího věku, takže ti pacienti, když dostanou diagnózu ve 30 letech, tak prostě potom budou dlouho žít s tou diagnózou a ještě se k ním budou další noví pacienti přidávat. Nicméně s tím, jestli je ta nemoc častější, jestli diagnostikujeme třeba v letošním roce více pacientů než v minulém, tak to už je otázka trošku jiná. A zdá se, že minimálně třeba na přelomu tisíciletí, někdy v 90. letech byl takový největší pík toho, kolik pacientů jsme měli. A v některých studiích se ukázalo, že potom tam byl takový docela strmý pokles toho, jak často ta nemoc se vyskytovala. Ale teďka už to úplně tak markantní není ten rozdíl v posledních letech, ale snad se zdá, že třeba ta reumatoidní artritida je teď o něco málo častější, než byla před několika lety, ale je to ještě předmět výzkumu. Jasně.
Já vám moc děkuju, že jsme si udělali takovýhle přehled vlastně výskytu zánětlivých revmatických onemocnění v populaci. Vy si můžete vlastně shlédnout naše další video na stránkách www.denartritidy.cz a já poděkuju panu doktorovi. Není za co. Naschledanou.